Připravte se, za chvíli začínáme. A nezapomeňte, že srdcem EasyCastu buch, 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 je velo. Než opustíme dubbing, nemůžu se vyhnout tématu, který mě osobně jako vždycky, vlastně mám dvě. Jedno z těch témat je, proč se předabovávají ty filmy. Já souhlasím, nebo asi si mě nahlodal tím názorem, že to, že inklinuju k těm dubbingům, který jsem slyšel jako první, ale to je úplně, logický. To prostě. Je úplně normální a přirozený a je to v pořádku. Je to prostě, je to úplně normální, prostě si to viděl poprvé s nějakým dubbingem. Hmm. V tu chvíli ti ten film přišel geniální, nadchlo tě to jako celek. Nerozlišoval si, jestli je dobrý dubbing, špatný dubbing, dobrý film, blbej film. Prostě celý tě to bavilo. A potom, když ti někdo z toho půlku ten dubbing vezme a dá ti nějaký jiný, tak je to divný, ale to je úplně normální. No ale já mám prostě pocit, za první mě zajímalo, proč se to předělává? Proč se, je to dražší překoupit tu licenci? Ano. Je to dražší, takže je levnější opravdu sezvat zase celý ten ansámbl herců. Ano. Celý to přepsat, korekturovat a znova to natočit. Ano, je to levnější a je to pro tebe i výhodnější, protože když ti to někdo přeprodá, když si to koupíš, tu licenci, to znamená, když si koupíš od někoho ten už vyrobený dubbing, ano, tak si koupíš premiéru a dvě reprízy. Z pravidla. Proč? To takhle protože je. Tak to je. To je samý dogma, ten dubbing teda. Ne, no tak to není dubbing tohle, to jsou práva. To jsou autorský práva. Takže to takhle je nastavený, víš? No, že to pravděpodobně to nevyhovuje, tak jak to říkáš, tak říkám si, takhle jako nevyhovuje to tobě jako divákovi, tomu majiteli autorských práv to vyhovuje. Jo. Takže jo, když si to jako vyrobíš znova, tak si to můžeš mlít na všech svých kanálech, od rána do večera a tak dále, protože ty autorský práva na ten dubbing patří tobě. Chápu, Filipe, ale přeci jenom ten člověk, který už ten dubbing vyrobil, v úzovkách ho může ještě víc jako amortizovat, může ho ještě použít 10x. Tak bych mu řekl, tak poslouchej, já ti tady za to dám 500, nebo si to vyrobím znovu. A určitě se to i děje, jako, že se mezi sebou nějak dohodnou, určitě se to i děje, ale to jsou věci, do kterých já nevidím. Jako to jsou fakt jako právnické věci, obchodní věci a do toho já vůbec jako tomu nerozumím, nevidím do toho. Ale ano, proč se něco předabovává, je to z pravidla z důvodu skončení autorských práv. Bavili jsme se o filmech, o tom, že se třeba filmy po 20 letech předabovávají z pohledu, že to je prostě levnější znovu vyrobit si sám, než překoupit tu licenci. Ale já bych neřekl, jako, že to je vždycky levnější, je to praktičtější. Jo. Pro tebe jako pro broadcastera, který chce ten seriál nebo film nějak dál s ním pracovat, vysílat ho, je praktičtější, když seš majitelem autorských práv k tomu vyrobenému dubbingu a můžeš si s ním dělat, co chceš. Než když seš vázaný smlouvou s někým, kdo je majitelem těch autorských práv a udělil ti nějakou licenci k užití na dvě vysílání. Jak to bude třeba teďka, když Big Bang Theory, jakožto ta licence, která není tak stará, přechází, jestli se nepletu někdy na podzim, z Primy na televizi Nova? Už dávno přešla. Už Nova už přešla. No jasně, to, jako, jestli myslíš jako Big Bang tak, jak ji známe, která běžela na Primě a dubbing byl vyroben pro Primu, ano, tak to Nova koupila celý Sakum Pikum i s Micenou, jak to bylo. Micena je co, kdo? To se tak říká. To se tak říká, jo dobře. No prostě koupili celý seriál i včetně českého znění, tak jak bylo. A tam se to nepředabuje, proč? Že by si sezvali zase Hámu a Wernberka. Není tyhle důvod, když, jako to, když si Nova že se řekla domluví na dobrých podmínkách, no, jasně, nemá s tím nikdo problém, jasně, předali si to kluci takhle a to. Tam akorát, možná si narážel jako trošku na to, tam došlo k takové situaci, že v určitý jedné fázi toho seriálu některé hlavní postavy zmizely z toho českého znění. Tam prostě v aktuální situaci, která tenkrát před těma lety byla, Třenice, nehezká doba, z tohohle pohledu. A některý lidi prostě přestali pracovat v některých studiích a některý lidi zase přestali pracovat v jiných studiích a tak dále, a tak dále. Slyšel jsem. V té době vznikal seriál Big Bang Theory a v té době byly některé holky přeobsazený. Mm-hmm. Tak to se předělalo zpátky. Je to teda Tyhle ty díly, které vlastně jakoby dostali ten jiný dubbing než ty předchozí, tak to myslím, že už sama Prima si to nechala potom přetočit zpátky, protože u takhle velký věci je to škoda prostě. No. Byla to škoda i tenkrát, ale byla taková doba jako a nebylo to zrovna fér, nebylo to zrovna pěkný, ale stalo se, nikdo s tím už nic nenadělá.
Jasně, jasně. No já si pamatuju, mám rád třeba Přátelé a teďka jsme zrovna narazili na tu sérii. Nevím, proč to tam bylo, čím to tam bylo, ale tam z ničeho nic. Byl Aleš Procházka na starosti. Tak, no, Aleš Procházka. Byl nemocnej. Aha. Je to něco úplně jiného. Tam nebylo zbytí. Sponzorem EasyCastu je Velo.